Rekonektivní léčení je vlastně přirozený návrat do našeho původního stavu rovnováhy a zdraví. A to, jak se to děje, je vlastně velice jednoduchým způsobem. My se naladíme na frekvence, které jsou vlastně v tom prostoru pořád a každý je může cítit. A ve chvíli, kdy to naše tělo cítí, tak si vlastně vzpomene, že vlastně tuhle míru rovnováhy a zdraví zná taky a začne se do ní vracet způsobem, který je pro nás velice přirozený a pro každýho nejoptimálnější tím způsobem, jak je každý ten člověk nastavený. Já bych vás chtěl pozvat do našeho nového rekonektivního centra, který jsme otevřeli s dalšíma 25 praktikama, který se touhle metodou zabývají. A uprostřed Prahy, přímo v centru Prahy, si můžete vyzkoušet tuhle metodu na sobě, ať už přijdete na rekonektivní léčení, nebo na reconnection, na celý proces reconnection, anebo prostě si jenom popovídat a něco se dozvědět, jak tahle metoda funguje. Kvalita života se změnila určitě. Já jsem šťastná, spokojená, mám bezvadnou rodinu, práce se mi vyřešila. Jo, řekla bych, že celý život se mi otočil vzhůru nohama k dobrému. Ano, já jsem měla moc hezký zažitek s tím. Já jsem to prošla 14 dní zpátky. Až doteď mám spoustu energie a jakoby, pro mě byla jakoby meditace v tu chvíli. A z toho cítím pořád tu energii, jakoby ona mě podporuje od rána do večera. Poté velmi změnil život. A to tak, že jsem vlastně se rozešla po dlouholetém vztahu s partnerem a do života mi vstoupil nový člověk, s kterým jsem doteď, máme spolu úžasné 3 děti a je to všecko fajn. Mě osobně přineslo do života rekonektivní léčení a reconnection obrovskou změnu a zrychlení. A svým způsobem se mi převrátil život vzhůru nohama. A změnilo se snad úplně všechno. A úplně úžasně to popisuje Eric Pearl ve své knize. A stane se to vámi, stanete se tím. A to je úplně nejdokonalejší popis toho, co se mi stalo. Ne, já necítila vůbec nic, já prostě jsem měla klidný sen, jakoby takový logický sen, měž realitou a snem. Něco takové. A v tu chvíli moc odpočila, jakoby, nevím, někde na moři nebo na pláži, nebo prostě se vyspala za tu chvíli. No, říkám, že prostě zůstala mě a až do teď cítím prostě jakoby novou energii pořád. No. Jo, to všechno záleží na té energii. Já moc cvičím a vždycky se cvičím každý den večer. A teď já mám tolik energie, že cvičím od 6 ráno, i odpoledne, i večer. Nevím, já si myslím, že něco prostě mám navíc nic, než jsem měla předtím. A cítím sebe víc No předtím jsem věděla, že nejsem se svým životem moc spokojená. A mám pocit, že mě to donutilo ty změny opravdu udělat v tom životě.
to metoda, kterou vlastně přines doktor Eric Pearl, americký lékař a chiropraktik. A je na tom zajímavé to, že to je vlastně něco, co se může naučit opravdu každý a co může používat vlastně úplně jednoduše každý. Je to, jak už jsme říkali, spojení s frekvencemi, které jsou tady vlastně pořád. A my se s tím prostě jenom hrajeme, jak už říkali jiní praktici. A vlastně to, že to tělo to cítí, tak nějakým velmi jednoduchým způsobem nás osloví někde hluboko uvnitř a my si začneme sami rozpomínat na to, nebo ten celý systém, to tělo si začne rozpomínat na to, že tuhle míru harmonie zná taky. A vlastně to, co je v tu chvíli v disharmonii, ať už je to psychika, ať už je to emoční stav, ať už jsou to vztahy, ať už je to fyzická schránka, jako nějaký obtíže fyzický ve formě nemocí. A to postupně začne vlastně se narovnávat způsobem, který je tomu člověku velmi přirozený. Řešila jsem spoustu věcí, nešlo mi podnikání, nefungoval vztah a na tento popud v podstatě mě zákaznice nabídla, že mi pomůže a začali jsme řešit víceméně zdravotní stav, jakože mě bolí ledviny, mám alergie a tato zákaznice přišla s tím, že v podstatě mi zkusí pomoct. Během samotného léčení jsem cítila lehce teplo v oblasti ledvin, jinak víceméně jsem to brala jako odpočinek. K rekolektivnímu léčení jsem se dostala úplně náhodou, že jsem na internetu uviděla Erika Perla a jeho zázračné léčení, když to tak musím nazvat. A protože mě v té době bolelo koleno a měla jsem se rozhodnout pro operaci, tak jsem si řekla, že budu frajerka, že si sama vyléčím. Po přednášce Erika Perla mě koleno bolelo dál, tak jsem cítila takové zklamání, že to je nějaký přelud. A za 2 dny na to mi moje kamarádka říká, prosím tě, ty nekašleš, nefoukáš si. A já jsem si vlastně uvědomila, že 20leté astma, kde jsem si dennodenně foukala sprej a byla na práškách, mi prostě přešlo. Bylo to pro mě prostě něco neuvěřitelného, něco úplně úžasného, takže tato metoda mě strašně baví a když doplním, tak koleno mě přestalo bolet asi až za půl roku, ale operace žádná nebyla, takže vlastně jsem šťastná a toto léčení dělám a vím, že lidem, kterým dělám, pomáhá, je to prostě pro mě úžasný. Často se lidi ptají vlastně, co přitom budou zažívat, je to velice individuální a rozhodně pro většinu lidí je to velmi příjemný a velmi krásný zážitek a mě samotného to uchvátilo právě kvůli tomu, že jsem si myslel, že žádný energie nemůžu cítit, protože jsem rozhodně nebyl ten člověk, který by něco takového cítil. A za velice krátkou dobu jsem zjistil, že vlastně to je velice přirozený a že cítím něco, co v životě mi rukama neprobíhalo a nějakým způsobem to rozvíjím a vlastně každý z těch praktiků si k tomu nachází svůj vlastní způsob. Rekonektivní léčení, to je pro mě chvilka nebo nějaká okamžik, kdy se těším na každý vstoupení do těch frekvencí, které mi přinášejí úžasnou pohodu. Hrajeme si, jsme tvořiví, kreativní. Je to něco, co člověka dokonce pozbudí, nabíjí a jsme zároveň i v nějaké souhře s tím klientem. My se snažíme ho nacítit a my si to úžasným způsobem užíváme. Jsem se s rekonektivním léčením setkala na přednášce pana Eckharta a následně mě to velmi zaujalo, takže jsem vlastně absolvovala další 2 přednášky a nakonec vlastně začátkem nového roku jsem si chtěla udělat radost, takže jsem si zaplatila vlastně Reconnection
A hned po prvním sezení vlastně jsem dostala nabídku práce tady v centru na pozici jakoby recepční nebo office manažerky a mění to vlastně můj život od té doby jako neustále. Chystám se teď vlastně na přednášky Erika Perla v Praze a vlastně do budoucna se plánuju stát praktičkou. Na rekonektivním léčení mě baví ta práce s klienty a to, že mě ta práce neustále překvapuje tím, že nikdy nevím, co se s klienty stane a to je na tom to krásné. Klient, který k nám přijde do našeho centra, vlastně nemusí být vůbec na nic připravený, nemusí nic očekávat, nemusí o té metodě nic vědět. Buď si domluví schůzku přímo s konkrétním praktikem, nebo prostě jenom přijde a na recepci dostane informace, může přijít přímo na sezení, může přijít na přednášku, který tady děláme vlastně o této metodě, a nebo prostě se může jenom přijít podívat, zeptat, vyzkoušet a domluvit si potom později schůzku, pakliže by ho to zajímalo. Je to velice jednoduchý, můžou to podstoupit vlastně malí děti, můžou to podstoupit lidi, kteří jsou absolutně zdraví a jenom mají zájem si to vyzkoušet. Můžou si to vyzkoušet lidi, kteří se chtějí v životě posunout dopředu vlastně, nebo zlepšit různé oblasti života, anebo samozřejmě někdo, kdo má nějaký konkrétní fyzický nebo i psychický problémy. Jo, je to metoda pro každýho a musím říct, že to je často velice příjemný a velice zábavný vlastně vůbec tím procesem projít.